Na jahodovo-banánové nanuky dáme do mixéru banán, jahody, rostlinné mléko a rostlinný jogurt. Vše rozmixujeme do hladka. Směs naplníme 8 formiček na nanuky a do každého středu dáme nanukovou tyčinku. Skladujeme v mrazáku až 3 měsíce. Na jogurtové nanuky jogurt dáme do mísy a mango nakrájíme na menší kousky. Menší plech vložíme pečícím papírem a lžící tvarujeme z jogurtu kolečka. Měli bychom mít 5 až 7 nanuků. Nanuky dáme do mrazáku alespoň na hodinu nebo dokud nestuhnou. Čokoládu dle výběru může být klidně bílá, mléčná nebo hořká, rozpustíme společně s olejem. A nanuky můžeme celé namočit a nebo jenom čokoládou postříkat. Dáme zpět do mrazáku a uchováváme v mrazáku. Děkuji za zhlédnutí, budu si čít u dalšího videa. Ahoj!